Vážení diváci, přinášíme vám další článek přítomnosti v audioverzi. Tentokrát je článek Božena, vítězství bulvarizace života nad kulturou národa. Autor Eva Čeplová. Česká televize odvysílala v lednu čtyřdílnou sérii o české spisovatelce Boženě Němcové. V níž ukázala strastiplné cesty spisovatelčina života. Připomněla odkaz naší nejznámější spisovatelky, ale rovněž ukázala, jak dnes o osobnostech naší historie smýšlíme a čím nás v současnosti fascinují. Jejich dílo samo to dnes již věru není. Tvůrkyně seriálu v první řadě vsadily spíše na osobní život spisovatelky, ne na její tvorbu. To je vcelku pochopitelné, protože netočili naučný dokument pro školy. Nešťastné manželství, hádky, násilí a milenci jsou rozhodně divácky atraktivnější než ku příkladu její sbírka pohádek či povídek. Obzvlášť s ohledem na fakt, že život Němcové měl k ideálu spořádaného měšťanského života 19. století velmi daleko. V sérii především v prvních dvou částech není nouze o manželské i milenecké radovánky, hádky ani domácí násilí. Jsou to ovšem jen lehce nastřeleny její spisovatelské začátky, přátelství s předními českými spisovateli i národními buditeli a rovněž její postupné nalézání a prohlubování vztahu k češství. Obecně se ale minisérie věnuje umělecké činnosti Němcové jen okrajově. Spíše tak, aby její tvůrčí epizoda zapadala do celkového vyprávění. Divák sice sleduje zajímavý, i když mnohdy bolestivý životní osud, ale skutečný význam Němcové, jakožto spisovatelky a sběratelky lidové slovenskosti, se v seriálu vytrácí. Tvůrkyně k minisérii prohlásily, že jejich cílem bylo ukázat civilní tvář Němcové, sesadit jí z pomysleného nedotknutelného piedestalu a přiblížit ji tak divákovi po lidské stránce. To se jim zjevně vydařilo. Akorát, že na onom piedestalu už Němcová nějakou dobu není. Nejsou zdaleka první, které odhalily její milostný život. V letčemž možná i částečně smyšlený. V posledních letech se zkrátka ujalo naší historii bulvarizovat a i si jí malinko ohýbat. Článku pojednávajících o milostném životě, ať už Němcové, či ku příkladu básníka Karla Hynka Máchy, vychází poměrně dost. Čteme je nejen v čistě bulvárních médiích, ale i takzvaně seriózním tisku. O všem možných milencích Němcové, z nichž mnohdy jde jen o spekulace, se dozvídáme i z rozhovorů s různými literárními historičkami. O bouřlivé manželství Němcové dnes vědí i žáci a studenti základních a středních škol. Její soukromý život média táhne víc než její tvorba. Lidé se sice vždy více zajímali o nekonvenční životní příběhy, na čemž není ostatně nic odsouzení hodného, ale díky zájmu o danou osobnost si připomínáme hlavně její odkaz a nezapomínáme. Média nám nepřipomínají obrovský význam Němcové či dalších historických osobností. Přitom Němcová je považována za doposud nejvýznamnější českou spisovatelku, národní buditelku i sběratelku lidové slovesnosti. Mnohým dnešním lidem to tak nepřipadá. Její knihy se řadě z nich zdají nudné a nezajímavé, některým dokonce málo srozumitelné. Ve škole se na četbu babičky také nikdo netřese. Je to ale velká škoda a znak toho, jak moc se česká společnost proměnila. Němcová a její dílo je totiž všude kolem nás, ať si to málo kdy uvědomujeme. Je jedním ze základních stavebních prvků naší kultury i národní identity. Vezměme si pro ilustraci jen její pohádky. Na nich vyrostla většina z nás. Sledujete o Vánocích filmové pohádky? Velká část byla právě inspirována pohádkami Boženy Němcové. A že výčet pohádek Boženy Němcové je pěkně dlouhý. Zde alespoň zlomek těch nejznámějších. O hloupém Honzovi, o slunečníku, měsíčníku a větrníku, filmy vyspracovaného jako Princ a večernice. Dále o princezně se zlatou hvězdou, Princ Bajaja, Čertův švagr, ten byl sfilmován pod názvem Z čerty nejsou žerty, dále Neohrožený Mikeš, ten byl sfilmován pod názvem O neohroženém kováři, či ku příkladu Potrestaná pýcha, sfilmována jako oblíbená pohádka Pyšná princezna. Seznam je samozřejmě mnohem delší. Není divu, že ku příkladu významný český scénárista a dramatik František Pavlíček na adresu díla Němcové pronesl, že bylo jeho slabikářem, z něhož se jako dítě učil číst. Také její tvorbu vnímali mnozí ze starší generace. Pohádky Němcové byly dříve velmi často prvními, co četli sami, nebo co jim přečítali rodiče. Vedle pohádek a báchorek, v nichž se jako spisovatelka projevila nejen jako jedinečná vypravěčka,
Stvořila Němcová samozřejmě celou škálu dalších hodnotných děl, o kterých všichni z nás slyšeli ve škole. Od nejznámější babičky až po řadu povídek, básní i národopisných vyprávění. Díky nim si ku příkladu lépe dokážeme představit každodenní reálie života poloviny 19. století i tehdejší společnost očima jedinečné ženy. Ku příkladu fakt, že ještě v polovině 19. století nebyl vánoční stromeček běžný ve všech domácnostech. To víme díky babičce od Němcové. Podobně jako zvyky a tradice nám Němcová přináší i smýšlení tehdejší společnosti kritickým pohledem ženy. První ženy je se rozhodla přinést o své době svědectví. Na její díla je proto velká škoda zapomínat a nepřipomínat si je. Ochozujeme se tím o velkou část svých dějin. Popularizovat život slavné spisovatelky, otázkou však je, zda si ho i nepřikrášlujeme, je jistě v pořádku. Stejně tak bychom ale měli popularizovat její tvorbu, jež je pro naši kulturu rozhodně důležitější než její osobní život. Děkujeme za poslech a budeme se těšit zase příště.